Pre nás pozitívnejšie informácie. Ja som mala ráno na teplomery v aute 15 stupňov. Bude dnes viac? No, Zuzi, určite bude viac, pretože už teraz je v Bratislave 16 stupňov, v Košiciach je trošku chladnejšie 12 stupňov, na najchladnejšie v Žiline, kde je 10 stupňov. Pozor však na hmly, tie sú v Prievidzi a takisto hmly aj v Kamenici nad Cirochou. Inak dnes bude iba malá oblačnosť. Na severe môže byť aj väčšia oblačnosť so zrážkami, denná teplota 14 až 22 stupňov, na horách vo výške 1500 metrov bude okolo 8, bio je na 2, čo je slabá až mierna zaťažná, fúkať dnes bude severozápadný vietor rýchlosťou do 45 km za hodinu. Prepačte. Prosím ťa, už mi daj pokoj. Dobre, už ma neotravuj, už to mám plné zuby. A som v živom stúpe, ty debil. Prepačte, nasleduje šport. Poďme na šport. Dobré ráno. Našťastie nikto nevolá, takže môžeme ísť na šport. Dobré ráno. Fernando Alonso a Ferrari, to je najviac skloňované spojenie. Proč jste vytáhnul tu pistoli na pana prezidenta? Vytáhnul jsem tu pistoli na prezidenta, protože politici jsou vůči volání a nářkům lidu zcela hluší a slepí. V Ramalláhu začala demontáž hrobky Jásira Arafata. Koncem měsíce má být tělo palestinského předáka exhumováno, aby se zjistila příčina smrti a aby se vyloučilo nebo naopak potvrdilo podezření na otravu plutoniem. Takový je stručný výběr z obsahu odpoledních zpráv České televize. Já vám přeju dobrý den a vítám vás u nich. Strany a hnutí už znají svá čísla pro předčasné volby. Dopoledne vylosovala státní volební komise. O hlasy se zřejmě bude ucházet 23 uskupení. Záchranky možná budou mít na dojezd k pacientovi limit 20 minut. Nově s tím počítá zákon o záchranné službě, který připravuje ministerstvo zdravotnictví. Pokud to záchranáři nestihnou, může jim hrozit i trestní postih. Sčítání lidu, domů a bytů. Dokonce zbývají 3 dny a zatím se vrátila jen čtvrtina vyplněných formulářů. Posledním dnem je tento čtvrtek a jak je vidět, většina z nás to nechává na poslední chvíli. Úředníci dnes také nechali zlikvidovat první várku obálek, ve kterých dorazily formuláře poštou. Tolik z domácích zpráv.